Nějak seka. To ty úplně dneska na dětském hřišti, že? Mám 3 uhlí, že to by mělo stačit, ne? To rodilo dost, že? Sekaně. Jak levely máš teda, kam level si je nějak? No něco málo. Já jsem jim přidal, oni mají... Podívám. Co se ti řekla? To 64, to 66, no. Tak to 90 by to chtělo vlastně. Už tam budem. Sama. Pa, já ti jdu pomoct. A tak. Nic. Frontíku moc není.